Říká se, že Švýcaři jako blízcí Němcům mají v sobě velkou disciplínu a přitom velkorysost. K tomu mám poznámku příkladem. My Češi jsme vlastně taky Němci. Naše typické české slovanské ksichty nejsou zas tak úplně slovanské. Třeba u Poláků a Slováků je opravdu i hned na první pohled poznat, zejména na modrookých mužích středního věku, že je to prostě jasný středoevropský Slovan. Třeba na Putinovi i hned poznáte, že je to Rusák. To ani nemůže být nikdo jiný prostě. Ale u Čechů ne tolik. Češi mají ksichty velmi podobný Němcům. Zdaleka neříkám, že stejný, ale ze všech Slovanů nejpodobnější Germánům. Biologicky i jazykově my vlastně jsme tak trochu Němci. Zatímco kdybyste přijel na Slovensko a začal tam Slovákům vysvětlovat, jak oni dějinně jsou vlastně tak trochu Maďary, asi byste se zlou potázal. No a stejné je to se Švýcary a s Němci. Švýcaři Němce nesnášejí, nenávidí, nikdy jsem úplně nepochopil proč. Akorát mám dojem, že s tím má co dělat švýcarština, který se tady u nás říká, nevím proč, švýcarská němčina, ale ona je to spíš taková středověká němčina s hodně francouzskýma a italskýma slovama, používající německý fonetický zápis jako základ. S italskýma slovama, že jo, tu máte třeba jako normálně Wiedersehen, pozdrav, že jo, nashledanou, tak Švýcaři říkají Wiederluaga, jo, luaga, jo. To jako nemá s němčinou moc společného, nebo zase třeba penál, Federtasche, že jo, německy je das Etui, jo, etui prostě penál, jo. Ale zcela neuznávají a nenávidějí správnou německou gramatiku, neuznávají německý zápis slov, takže to zapisují foneticky, ale bohužel foneticky v němčině, takže tam jako si moc nepomůžou, protože ono to má skoro stejný počet písmen, že jo, ten fonetický a normální německý zápis. Takže o to víc oni jsou nasraný z toho, že jo, že to chtějí jinak, ale ono to vlastně jinak nejde, protože to je vlastně skoro stejný, že jo. Ale přesto to dělají jinak a zásadně používají vlastní takovou pisklavě chroptivou, pisklavou, syčivou výslovnost. Švýcaři asi ještě víc než Němci neumějí tu znělou výslovnost znělejch souhlásek. Přitom pro nás cizince z bývalé východní Evropy jsou Švýcaři vlastně jako Němci. Podobně jako bychom to řekli o Rakušácích. Skoro Čech by mezi Němcem a Švýcarem vlastně nedělal rozdíl, že jo. Už jak to vidíte v té reklamě na ten český sýr Madeta, že jo, tam to je jasně vidět. Ale Švýcarům to nesmíte říkat, to byste se zlou potázali. Ano, tu německou disciplínu a pracovitost Švýcaři nepochybně mají, jako třeba ten systém pouček a pravidel na všechny jevy, se kterými se v životě setkáte. Ale tu velkorysost mají snad větší, ta se projevuje v takové ulítlé vynalézavosti na různá hejblata a zlepšováky, to je něco pro Švýcary. Švýcar klasický, to je chlap v dílně, to je prostě dílník. Ale samozřejmě jenom v mezích zákona. Cokoliv ilegálního Švýcaři nenávidějí daleko silněji než my a nejsou vůči tomu vůbec tolerantní. Když někoho někde v hospodě slyšejí rozvíjet nějaký plány, který balancují na hraně zákona, tak pokud je to jejich přítel, tak si ho navždy vyřadí z okruhu svých životních přátel. Pokud je to někdo cizí, tak ho jdou nabonzovat policajtům. Nebo jak já jsem to viděl na střední škole, vždycky do několika dnů se o tom nějak záhadně dozvěděli učitelé.
A najednou to začali náhle jednoho dne nahlas veřejně řešit před třídou tak, že ten dotyčný, kdo měl ty zlomyslné nápady, ten jenom vrávoral a koukal, jak je to vůbec možné, jak se o tom ten učitel do prdele dozvěděl. Je to jako v tom Krokodýlu Dandým. U nás, když má někdo problém, tak to řekne tomu tadyhle Lojzovi, ten to rozkecá po celé vesnici a je po problému. To je přesně ono. Zajímavé bylo, že u nás se říká, že drbou spíš ženský. U nich ženský byli více tolerantní, více drželi zpátky, kdežto většinou udavači byli chlapy. A zejména chlapi tak strašně drbali někoho v jiném kolektivu, když tam zrovna nebyl za jeho zády, že to jsem v Čechách nikdy tolik nepozoroval. Když tak u holek, ale ne u kluků. Platí to pro Rakušáky a Lichtenštejnce, na kterých jsem právě tohleto na gymnáziu na hranicích Rakouska a Lichtenštejnska pozoroval. Na nějakém webu nějaké cestovní kanceláře jsem našel zmínku, že Švýcaři jsou národem, který provází určitá odměřenost. Ano, to jsem během 3 let života ve Švýcarsku, kdy jsem denně dojížděl do Rakouska na Gimpl, také mnohokrát pozoroval. Jak Švýcaři, tak Rakušáci, to znamená, že i Lichtenštejnci mezi nima jsou strozí a odměření, ale jen při pohledu na to extrémní pohostinství, o němž slýcháme z afrických a středoasijských zemí. Že vás zachrání v poušti, přivedou vás do vesnice, tam vás týden krmí a zpívají vám, prolévají vás posvátným nápojem, který sami pijí jenom o svátcích. A v noci na důkaz nejvyšší přízně vám dostanu, přivedou své dcery a manželky, jak o tom mluvil Zimmermann u Eskimáků, ty jeho zážitky od Eskimáků. Tak to je projevem extrémní pohostinnosti většinou v těch nejnuznějších zemích světa. Tak přesně tohodle se ve Švýcarsku nikde nedočkáte, ale stejně tak nikde jinde v Evropě se toho určitě nedočkáte. A kromě toho, tak Švýcaři umí být velmi pohostinní, někdy až vlezle pohostinní, daleko více než Češi. Oni se k vám s lahví vína doslova derou na návštěvu. Ale to není projevem společenskosti, ale spíš zvědavosti. Oni znají lidi ze západní polokoule, ale když k nim přijede někdo z postsovětské východní Evropy, tak jsou na něj tak příšerně zvědaví. To je pro ně největší exot kor, když je to 4členná rodina z bývalé východní Evropy. To se k vám doslova hrnou na návštěvy aspoň jednou měsíčně, když vždy více rodin se sejde u jedné rodiny doma poslední víkend v měsíci a tato celé hostí a příště je to zase u někoho jiného. Já jsem se toho raději moc neúčastnil, ale moji rodiče, pamatuju, ve Švýcarsku tenkrát hostili tolik návštěv jen za první rok, jako v Čechách nikdy v životě předtím. A když ještě neumíte pořádně německy a sotva se s nimi domluvíte a máte slovanský přízvuk, no tak to jste úplná hvězda, to na vás jsou všichni zvědaví. To se u vás prvních několik let ve Švýcarsku vůbec dveře netrhnou. A kromě těchto společenských dýchánků se pak teprve projevuje ta odměřenost, jakože nemůžete přijít k nim domů, kdykoliv zrovna jdete okolo. Že jo? Ale to je dost normální všude v Evropě. Švýcaři se vždy sejdou v kruhu několika rodin k tomu, aby řešili určité téma. Vždycky je dopředu vyznačeno nějaké téma, o kterém se budou ten víkend, ta sešlost celá bavit. Zatímco Rakušáci, to jsou ti praví pohodáři, kteří se i rádi napijou, ale téma k tomu nepotřebují Rakušáci.
Ty to prostě umí udělat. Švýcar se taky třeba napije, ale vždycky jen těsně do stavu, než by začal být opilý. Rakušáci jsou daleko lepší parťáci do nahodilých, nepředvídaných setkání, kdy oni to prostě umějí rozkecat tak, že to vždycky dobře dopadne a nemusí mít dopředu připravený žádný téma. V tomhle smyslu lze asi pozorovat tu švýcarskou odměřenost. No a nejvíce odměření jsou na Němce. Říká se, že zejména v těch nejsevernějších švýcarských městech, který hraničí s Německem, jako třeba Bazilej, Lindau, vám ani nenalejou v hospodě pivo, pokud si ho objednáte pravou němčinou. Podle mě Švýcaři cítí ten historický rozkol mezi Švýcarskem a Německem, kdy u těch Švýcarů vedly k prosperitě úplně jiné skutečnosti než u Němců. No a pak je tu ta švýcarština, která je vlastně středověkou němčinou bez gramatiky a pouze v ústní podobě. Nemá to psanou vlastní podobu žádnou, píše se to pouze foneticky a naučit se to dá jedině životem tam. Nenajdete to v knihách. Tohle je podle mě ta helvétská víra, která se toho národa drží jak hovno košile. Bohužel. Helvétská víra. Na mě to dělalo dojem, es hat auf mich den Eindruck gemacht, že Švýcaři mají před Němci komplex méněcennosti. Že jsou takovým malým záprtkem po boku toho velkého Německa a přestože se jim snaží ve všem vyrovnat a překonat je, holt se to nedá lámat přes koleno, protože Němci mají 20krát víc obyvatel a tomu odpovídající rozlohu, takže ten Švýcar, kdyby se rozkrájel, tak prostě na ty Němce hned tak v něčem nemá, nebo určitě nepřekoná. Jenže to oni jim právě neodpustějí, nebo nechtějí odpustit. Aby se o tom vědělo, veřejně jim to nechtějí odpustit. A schválně budou mluvit mezi sebou tou pisklavou středověkou němčinou, aby to tomu Němcovi, který přijel z Mnichova nebo z Hamburku, maximálně stížili, aby mu ukázali, jako kdo je tady pánem, že teď jste přijel do Švýcarska mezi Švýcary a nečekejte, že se tady jako vaší němčinou klidně domluvíte. My vás na pár let teda vezmeme mezi sebe, ale musíte mlít tu naši Strágoru, jinak půjdete za 3 roky z kola ven. Takovejhle dojem na mě dělá ta švýcarská zabejčilost. Němci i Rakušáci jsou daleko více otevření a s větším nadhledem. Švýcaři jsou etnicky strašně sepjatí a cítí se neustále napadení okolními většími národy, jejichž jazyky ale přitom používají. Mnohdy uslyšíte o švýcarském nacionalismu a že se lidi divějí, jak to, že Hitler ve skutečnosti nebyl Švýcar. Ano, to je přesně ono. Já myslím, že kdyby Hitler byl Švýcar, tak každý by to od něj dopředu čekal a ten Hitler by se nikdy na vrchol nedostal. Zatímco od mírného Rakušáka to nečekal nikdo a proto to až takhle dopadlo. Když vám na každém 3. baráku ve městě vlaje švýcarská vlajka, no tak to holt asi není normální nikde jinde v Evropě. To naznačuje silnou hrdost a vlastenectví, takže ani s protlačováním kultury jiných národů u Švýcarů příliš štěstí neuděláte. O tom by vám svoje řekli zejména Albánci a Makedonci. Švýcaři jsou takovým malinkým slepencem Němců, Italů, Francouzů a tak si to musí pořád dokazovat a schválně mluví papírově neexistujícím jazykem a tím si léčí svůj komplex méněcennosti vůči Němcům, Italům a Francouzům, z nichž přitom na konci středověku začali zvolna pocházet. Holt nic na plat, Rakušáci by mohli říkat to samé a také být uražení na Němce,
že jim vše sebrali a udělali z nich takový malý bezcenný přívěšek přilepený k tomu velkému Německu. Ale Rakušané jsou velmi společenští, pobožní, až přehnaně humanitní a pacifisti. Rakušáci si podobné úvahy vůbec nepřipouštějí, protože prostě je to historie a nemá smysl se kolem toho rozčilovat. U Švýcarů bych čekal přesně Hitlerovou zabejčilost a celý plán by skonal na tom, že Švýcaři by se nechtěli prosadit, co by Velké Německo. To by Švýcaři nestrpěli. Zatímco u Hitlera Rakušáka tenhle problém nebyl a on se zapsal do historie jako Němec, ač původně Rakušák. Já jsem na gymnáziu v Rakousku mockrát zažil jejich národopisné úvahy a národní svědomí při hodinách. Ani ne dějepisu, tam si to nedovolili, tam oni měli oficiální učivo, ale spíš etiky, psychologie a nejvíc v hodinách německého jazyka a literatury. Tam byl jejich manevrovací prostor na volné probírání všeho s učitelem i všeho neškolního. Pro mě určující věcí, jestli Rakousko nebo Švýcarsko, bylo to, že rakouský učitel má ze zákona povinnost o vyučovacích hodinách mluvit spisovnou němčinou a nestydí se za to, kdežto Švýcar nemusí tohle, protože si to odhlasoval v referendu a protože by se za to styděl. To je hlavním důvodem, proč jsem bydleje ve Švýcarsku po 3 roky dojížděl denně přes Lichtenštejnsko na gymnázium do Rakouska a vůbec se mi nezachtělo do švýcarských škol, ačkoliv se mě a vůbec se mi nezachtělo nikdy do švýcarských škol, ačkoliv tam chodil třeba Kim Jong-un, že jo. A oni se mě mnohdy ptali, proč dojíždím až do Rakouska. Švýcarské školství jsem zprostředkovaně poznal přes moji sestru, která ho sama navštěvovala. Švýcarskou základku. Jinak Švýcaři si rádi a se zájmem vyslechnou, jak to chodí ve vaší vlasti. Ale chce to být joviální, s nadhledem, s hrdostí i s pokorou zároveň. Drze na foukance ani polozločinné živly nekalých nápadů. Švýcaři bytostně nesnáší a opravdu tvrdě vypoklonkují a všechny své známé před nimi varují. U nás, když si sáhnete do svědomí a do osobních poznatků, tak zříte, že vlastně ilegalitu tiše tolerujete jako Češi. Když někdo známý vám odhalí svoje polozločinné plány, tak vy, jen abyste si ho nenaštvali, tak mu jako všechno odkýváte a v podstatě se neutrálně účastníte jejich podloudného smýšlení. A tohleto, jak jsem poznal, ve Švýcarsku neexistuje. Tam, když vám někdo jen tak u stolu kamarádsky odhalí svůj plán třeba na vykradení skladu tabákových výrobků, tak to normálně jdete nabonzovat policajtům. Když se toho činu ještě nedopustil, tak teda jenom svým společným známým, jaký s ním máte. Když se to už dopustil, tak rovnou policajtům. Nakonec to oznámíte jemu samému, že jste ho nabonzovali a ještě mu odůvodníte: promiň, ale zachoval jsem se správně, ty jsi to udělal špatně, udělal jsem to pro svý dobro, jednou mi za to ještě poděkuješ, až jako budeš venku z toho vězení, že jo. Jenže rozdíl od nás je ten, že v tom Švýcarsku tomu i ten dotyčný gauner nakonec takhle opravdu porozumí. To je neuvěřitelný. Tam se legalita bere vážněji než snad kdekoliv jinde na světě, aspoň co jsem poznal. Respektive ta legalita tam prostupuje celou lidskou společností mnohem silněji než u nás. Což je ale asi nakonec dobře pro celou tu občanskou společnost. Já to taky nemám rád, když přijdete do české hospody někde na sídlišti a po pár pivech zjistíte, že u každého stolu sedí minimálně jeden grázl, co už seděl ve vězení, a u baru se stahují grázlové, kteří tam osnují plány, za který teprve sedět budou.
Pro tohle jednání, řekl bych, typicky české, východoevropské, po pádu Sovětského svazu, proto Švýcaři nemají nejmenší pochopení a asi jo, opravdu se tomu dá i zatleskat, si myslím. Ano, taky to s tím souvisí, nemají rádi drsné, cynické průpovídky a gesta. Vzpomeňte si, když přijdete v Čechách do hospody a po pár pivech se tam spřátelíte u baru s pár lidmi a za chvíli se na vás sypou až tvrdé, urážlivé řeči, pronesené s úsměvem a tak nějak se předpokládá, že si to musíte nechat líbit a že je to myšleno takzvaně v dobrém. Ony to nemusí být hned urážlivý slova, stačí jen to, jak my strašně rádi pořád používáme jiný slova než učebnicový. My máme jeden oficiální jazyk a v pojmech odlišného jazyka pak celý život mluvíme. To jsem u Rakušanů a Švýcarů nepozoroval. Oni sice mluvili nářečím, to jo, ale to, co říkali oficiálním jazykem, to byla úplně stejná a pořád ta samá slovní zásoba, jako z učebnice po několik let. Jinak jim nebylo trapný užívat slova z učebnice. Nám Čechům mám dojem, že si asi chceme připadat nějak zajímavý nebo co, tak mluvíme vlastně jakousi paralelní slovní zásobou. A nebo v Čechách, když někdo mluví učeně, tak je hned považovaný za teplouše. Jako by to s tím nějak souviselo. Stejně tak různé české zaučovací rituály do těch různých zájmových skupin a kroužků. Jen proto, že jste tam novej, mladej, neskušenej, slušně oblečenej, tak vás všichni popadnou a oblečenýho vás hodí do kádě plný kaprů. A vy z toho jako vylezete, utřete se a s úsměvem, jakože to bylo zajímavý, si klidně to necháte líbit. Protože prostě Češi jsou gauneři a ono se to tak u nás dělá a tak je to vlastně celý v pořádku. Takovýhle rituály omezující svobodu druhého jedince, takový si myslím, že řada Švýcarů nezažila za celý život. V tom Švýcarsku zřejmě takový jednání není v úctě, kdy oni sami tam prostě nečiní jeden druhému to, co by se nelíbilo jim samým. Samozřejmě, jak tušíte, výjimkou musí být základní škola, během níž se děti teprve učí, jaké to je být ve Švýcarsku normálním člověkem a občanem. Takže na té základce se asi nejeden prohřešek stane, jako třeba se tam mluvilo o šikaně mezi dětmi na švýcarských základkách. Když jsme u té základky, ve Švýcarsku, které nikdy nebylo rovnostářskou společností a stovky let nebylo stiženo žádnou válkou, takže tam, když se některému rodu dařilo, tak se mu opravdu dařilo viditelně líp než ostatním. Takže za těch 100 let kumulování rodového majetku, kdy ani jednou nedošlo k nějakému znárodnění, tam už je to pak někde vidět. Takže ve Švýcarsku je velkým problémem rozdíl mezi boháči a chudáky. Ten boháč nemá jenom 3krát víc než chudák, jako u nás, nebo 5krát víc, ale má třeba 100krát víc. Takže děti jedné rodiny žijou v úplně jiných životních očekáváních než z rodiny druhý. Proto jsem začasté slyšel, a já si to opravdu myslím, že být chudým ve Švýcarsku je mnohem horší, než být chudým u nás v postsovětské východní Evropě. U malých dětí ve škole dochází k tomu, že zatímco jedno dítě má 3 mobily a každýho půl roku novej, druhý dítě nemá vůbec žádnej. Jenže obě děti spadají do stejné spádové oblasti a obě se denně potkávají ve škole, ba spolu přímo sedí v lavici a přitom žijou naprosto odlišné životy. U těch dětí se to naštěstí měří jen na počet mobilů, walkmanů a ošacení. Takže oni opravdu tenkrát zakazovali dětem ty mobily ve školách
Ale ne proto, že by je to rušilo, ale prostě kvůli snižování sociálních rozdílů. To je jeden z mála neduhů, které švýcarský občan zná a země s tím nemůže nic moc dělat, protože to právě plyne z jejich dlouhodobé bezvadnosti na dlouhém běhu evropskou historií. Tenkrát těsně po roce 2000 tam právě zaváděli školní uniformy. Bylo tam totiž plošně vidět, že děti přistěhovalců mají nejen tmavší rysy, ale také na první pohled chodí hůře oblékáni, což právě už bylo až nápadné a v jejich naivních školáckých hlavách to vedlo k různým zkratkovitým odůvodněním, jakože třeba děti tmavší pleti jsou nějak méně cenné. Protože ono to tak opravdu vypadalo. Oni byli hůře oblečení, měli nižší hygienu, méně se o sebe starali, chodili třeba více rozcuchaní, neuměli tak bezvadně švýcarskou řeč, mluvili vlastně celý život špatně a museli se s tím spokojit. Neměli takové rodinné zázemí, takže vnuk běžně nechodil k babičkám a dědečkům, protože jeho babičkové byli někde na druhém konci Evropy. Jejich rodiče třeba ani neuměli psát, nebo aspoň ne latinkou. Takže celkově na tom životě byli hůře, až to bylo nápadné. A jak jedli pořád tu chudou stravu, že jo, ty konzervy a ty luštěniny, tak prostě prděli. Ve Švýcarsku prostě prdějí děti cizinců, chudáků, že jo. Jsou pro smích Švýcarům, že prostě prdějí ve školách. A Švýcaři si mysleli, že proti tomu bojují aspoň potlačením následků. Ono jinak proti tomu vlastně ani bojovat nelze, protože to je znakem švýcarské bezvadnosti vlastně tohleto, tak jak proti tomu chcete bojovat. Proto když na základních školách zakázali dětem walkmany a vnutili jim chodit v uniformách, možná to tím opravdu vyřešili. Naše rodina zrovna v tu dobu ze Švýcarska odjížděla a tak nevím, jak to vlastně dopadlo a jestli mají ty uniformy dnes. Ale třeba moje spolužačka v lavici byla Lichtenštejnka, její rodiče byli manželským párem 2 psychologů a vím, že ona už tenkrát na rakouském Gimplu měla naplánován život a kariéru, že bude usilovat o kariéru psychologa také jako její rodiče, že se bude věnovat řešení psychických následků sociálních rozdílů u dětí přistěhovalců. Viděl jsem po 20 letech její internetový profil a podle všeho ona se tím dnes opravdu živí. To je u nás zatím stále docela neslychaná věc, tohle. A teď přes tohle všechno je Švýcarsko světem absolutně bez předsudků. U nás se pořád mluví o nějaký český závisti, ale to není správný pojem. Doma u stolu, ať si každý klidně závidí, co chce, to je úplně jedno. Ale nepříjemným rysem Čechů je nenávist, často úplně neskrývaná, třeba i u učitelů na základce, vůči komukoli, kdo je na tom nějak v něčem líp. Tohle je asi ta závist, ona je to ve skutečnosti nenávist vůči lepším jedincům. To je prostě výchova národa v těch socialistických filmech se Sovákem, Větrovcem. Ve Švýcarsku se zeptá, kde pracujete a vy mu odpovíte a on pokývá hlavou a řekne, aha, tak to jste asi dost úspěšný, no jo, to je tady v regionu nejlepší zaměstnavatel, aha, no tak to budete asi dost dobrý, tečka. A tím je to vyřízeno navždy. Teď si představte ty myšlenkové pochody v Čechách, typu, kdo ví, jak se tam dostal, kdo ví, co tam vlastně doopravdy dělá. Kdyby to byla ženská, kdo ví, co za to komu vlastně kde dělá, kdo ví, jaký má máslo na hlavě. A tohle v tom Švýcarsku prostě nebylo nikde, ať jsme se bavili, s kým jsme se bavili,
Dokonce ani já na gymnáziu v Rakousku jsem se nesetkal s podobnými řečmi u spolužáků ani jednou po několika letech. Pak jsem přejel na Gimpl zpátky do Čech a do 14 dnů to tady bylo zas. A věděl jsem, no jo, tak jsem opět doma. Holt u nás je ta společnost zmršená v uvažování těma 50 lety pod komoušema. A já mohu jen doufat, že snad ne navždy. Tak to byl takový veselý národopisný poznatek nakonec. No a tím bych to pro dnešek uštípnul. To je 9 stránek z mých textů z webu asi za 30 minut nebo za kolik.